Město Chrastava usilovalo několik let o to, aby ministerstvo financí uznalo jeho vyhlášku o regulaci videoterminálů a výherních hracích přístrojů. Víte sami, vážení spoluobčané, že v době největšího rozkvětu jsme tady měli na 20 míst, kde se provozovaly videoterminály a výherní hrací přístroje. A ministerstvo odmítlo uznat naši vyhlášku, kde jsme toto regulovali na místa 4. Nakonec to skončilo u ústavního soudu, který jsme vyhráli. Od té doby ministerstvo financí respektuje naši vyhlášku a máme zde tedy v provozu 4 místa. Přesto se nyní objevila snaha, jak obejít tuto naši vyhlášku, a sice přes takzvané kvízomaty. Kvízomaty se liší od videoterminálu tím, že než hráč začne hrát, tak dostane náročnou otázku typu měla popelka 4 oříšky nebo podobnou, a když odpoví správně, že neměla, tak může hrát. Samozřejmě se jedná o obcházení zákona a de facto o porušení zákona. V tomto smyslu vystupuje i ministerstvo financí současné, které slibuje, že bude kvízomaty tvrdě postihovat. Stanovisko ministerstva financí mám zde po ruce, vydalo jich už několik posledních měsících, dokonce posledních týdnech. Přesto se tedy kvízomaty dostaly do Chrastavy a už vím, že několik zařízení bylo osloveno s touto nabídkou a některá kývla, že ano. Takže já si touto cestou dovoluji v jejich vlastním zájmu varovat všechny provozovatele nejen restauračních zařízení, ale i všech možných dalších prostor. Nenaleťte na kvízomaty. Jednalo by se totiž o podvod a o porušení trestního zákoníku paragrafu 252, neoprávněné provozování loterie a podobné sázkové hry. Takováto zpráva o posouzení, kterou nám přinesl jeden oslovený majitel určitých prostor, je k ničemu. Je to samozřejmě pod podvrch. Nemůže žádný kvízomat tvrdit, že není videoterminálem nebo výherním hracím přístrojem. A kdo to by přestopoval to provozovat takováto zařízení, tak by se vystěhoval trestnímu postihu. Ta sazba je docela tvrdá, 3 až 10 let. A protože víme, že na rozdíl od minulosti ministerstvo financí tentokrát chce bojovat skutečně v zájmu obcí, tak nepochybuje o tom, že by k tomu naplnění takového potrestání došlo. Takže ještě jednou přeji všem restauračním zařízením a dalším provozovnám v našem městě úspěch podnikání, ale přeskvízovat to nepůjde. Provoz videoterminál je povolen pouze tam, kde to stanovené vyhláška města, a v žádném případě nepočítáme s jejím rozšířením.